Takže jo, vítejte ve zmrzlinárně. To bude trochu zase rychlý LEGO City Hero, no aspoň myslím. Protože ano, seberu tady jenom tohle, už je hotovo. To dělá ta kostička 10, jakože to stud 10krát. Výborně, tak jsem to zničil. A jsme teda ve zmrzlinárně, ano, tady svítí strašně moc věcí na odemčení. Jo, ale víte víc, co, já jsem s tím mohl jakože to ještě kostičku, jakože super, jako ten color gun, jako prdusem, když potřebuju, tak to je na konstruktéra. No, samozřejmě, že to něco jako tuhle, jako spraví, to už má 22 mega. Video games? I know an awesome one about a handsome undercover cop I can recommend. Jo, výborně, takže on mu doporučil sebe. Samozřejmě to jsme nečekali. Vlastně možná jsme to čekali, ale jako to je jedno. Počkej, já tě tady čapru takhle, zahodím. Výborně, já to umím. Pro ten color gun se nějak jako zajdem. Takový to je divný, že se neotřásá, to je jedno. Tady židličku jsem zapomněl ještě. Tady tuhle. Výborně, tak tady ničíme úplně všechno, co tady jde. Tak. Tak, takhle. O, na tebe nemám čas, jako ty jsi za pultem. Co kdybych tě takhle zahodil? Ano, ono to funguje. Je. Zatknout bych ho ještě mohl. Jo, a teďka takhle. Já mám 33 mega nahraných už jako hrozný. Dobré, tady za to jsme dostali vinýho převlek, jako a to jsme museli stejně udělat, jako, tak tady. To výborně, tak jako... No, nevím, proč to udělali. Jako já už nevím ani jako... Tak... Takhle, tady zničíme jenom tuhle. Tady tahle ta mise jako je jako... to musím obejít, to jako fakt, to nemůžeš přeskočit. No, hrozné tuhle. Tak, je... Tak, hotovo. Ale mě by zajímalo, jak na ten color gun jako... No já potřebuju hlavně tu kostičku. Tady co je, to jsou ty infinite lives. Nebo ne infinite jako, ale jsou tady prostě jako hearts navíc. Tak, nejdřív ty. Tak tady tohle to zničíme, zničíme table normálně. Tak ještě ty. Já jsem myslel, že zničíme tohle. Tak počkej, konstruktér, a jako budeme ničit. Dobré, před chvílí mi to nahlásilo, že je nízká baterka a jako hned se to vybilo, nebo na 10% se mi to vybilo. Ale to je hrozné, co mu tady padá. No, každopádně postavíme tady kouli a zničíme tady tuhle na část odznaku a nepotřebuju už další tady tyhle ty. Víš ty co, můžu z toho se skočit a jakože jetpack. No tak nemůžu, výborně, takže kam s tím mám dojet, ano sem, no a tak hledám jenom U, počkej, jak se tam nahoru mám jako dostat, jo aha takhle, ale je těžká logika tohle normálně, no ale kdybych tam prostě jenom přeletěl, nemusel přes tu lezeckou stěnu, to by bylo hned jako lepší. Není. No, každopádně já jsem si zjistil pomocí YouTube tam, jak jako na té stavbě, já se tam vracet nebudu, protože jako já jsem to měl jakože na tak 90%, protože jako jsem tam zapomněl jeden převlek, jako, takže bych ukázal jenom ten převlek a potom jakože, že bych to neopakoval úplně celý,
Jako, protože když jste to viděli profesionálně, už jako minule. Je to jenom zničím, tak tady je židlička, výborně. Já si dám tady tuhle, to líp ničí. Výborně, zdemoluje tady sice jako půl restaurace, jako, ale to taky nevadí. Si opravěj, já pokud na to budu mít prachy, já jim klidně něco jako přidám, klidně, a těch milionů mám docela dost. Akorát teďka by mě zajímalo, jakože kde je ten Galergan. No. Než jako odejdeme, tak... Ne, tu jsem nemyslel. Mě to tam vystřelilo. Jo, aha, on je tady žebřík. Ne, tak to není tak. Jo, ale víte ví co? Protože já jsem tady zapomněl, že... takhle se hezky padá. A tady, že je tuhle, ano, mohl bych si dát Astro Create, jako, ale takhle to bylo, ano, dobré. No, ale jak si mě to nenapadlo teďka. A takže máme jedno auto, jeden převlek, nebo vlastně oba dva převleky, jeden byl jiný. A jeden tamhle byl, jako, a teď, a jedno auto. No a to druhý auto je v jiný místnosti právě, takže si skočí dolů. Já no, nepotřebuju se odpálit. Takže tam budu muset nejdřív dojít tam. No, protože máš na hlavě něco, jako nevím, jako... Já nevím úplně, co to máš na hlavě, jako, ale... Tak nějak, tak počkej, tady máme Erexe. Dobré, on to tam načepoval. Počkej, můžu se střelit dvě najednou. Tak, takhle. Výborně. A kde je to třetí? Já nevím, tady nic není, tak nevím, proč tam chodím. A jo, a to je tam nahoře, já nevím, já tady kolem toho normálně chodím, normálně, a ani nevím, jako kde to je. Tak tady. A kostička bude dole. Ano, se skočil jsem dolů. Profesionálně. Jo, a tady je kostička, takže Rex skáče, nebo horník, tady je kostička, jako, nebo jako horníka bude potřebovat úplně stejně, ale tak nějak. Jo. Takže ještě to tady zničíme, než odejdu. Tak, a tady. Jo, aha, ale tady potřebuji hasiče. Výborně. Tak. Tak hotovo. Máme společnost. Tak oba dva, jako proč ne, když jsem v tom, jako kde si nedají říct. Kam jsem ho to zahodil. A nevím, tak takhle. Takhle. Co kdybych se teďka projel s bíječkou po stole, co se stane? Já nevím. Počkej, já nejdřív tohohle toho a potom tebe. Tak, hotovo. A nejdřív farmáře, potom si dáme tam. Jakože náčej se McCaina, tady je druhý vozítko teda, o kterém jsem říkal. Teďka asi zase zakryjte oči, bude tady UV záření. Je to hrozné úplně. To nemusel otevírat, protože už to bylo otevřené. To je divné tohle, normálně. Tak, otevřeme potom, tady to jenom zničím. Jo, aha, ale tady budu potřebovat to zase tam, protože jako sem vlastně jde. Tady do té skříně, co tady najde, další klíč. Ne, tady najde měnič. Koukejte, kolik už mám nahráno, těch 108 mega nebo kolik, teďka jich bude víc. No už to skončilo docela dost. Potom se projedeme tady s bíječkou, ale nejdřív musím takhle. Tak. A teďka demolujeme stůl. Jo, tak to bylo docela nečekané. Jakože to zdemoluje i židle. Dobré, teďka zase na Rexy. Takže počkej. Jo, dobré, vítáme stetoskop. Nebo co to je.
Dobré, to se slek. Akorát mě by ještě zajímalo, kde je ta kostička, kde právě jako to rychle stavíte. Samozřejmě to tady je kostička na to, že tady prostě stavíte prostě rychlostí blesku prostě, nebo rychlostí blesku, nevím, co jsem to řekl zase, ale to je jedno. A teď ten zámek upad normálně, už tam jakoby nevydržel. Jo, výborně, takže to zase sestavíme, dostaneme nějaký prašule v milionech, jako. Nebo takhle v milionech, nazbíral jsem 1 milion. Já si myslím, že jako příště ale mě by třeba jenom zajímalo tady jak to fouká. Ano, přeletěl jsem to. Jo, takže počkej, takže takhle. Potom ještě tý. Takhle, hotovo. Páně, on tady taky pořád povídá. Takže já to udělám takhle, že jsem to přeletěl prostě, ať to nemusím prostě takhle schovat za krabicí. Nebo schovávat za krabicí. Ano, já jsem to odbouchnul. Profesionální pyrotechnik totiž. Já si dám jenom takhle normálně, potom tady zničíme tuhle, to je na další část odznaku, ta poslední. Zase LEGO City Hero je od prvních 10 sekund normálně. A teďka jenom ten odznak. Ale musím to nejdřív najít. A zase finální scénu tady necháme. Já nemůžu skočit dolů, takže smůla. Jo, a jo, tady je to druhé právě, toho jsem si nevšim. Ano, tohle zničíme. A tahle ta mise, nebo tohle video je extrémně krátké, mi přijde. Nebo jako, že jsme to měli tak 20 minut vždycky. Nebo ne, tak vždycky jako ty poslední mise. A jako tohle to bude krátké. Výborně. Mě baví nahrávat to LEGO, to je fakt zábava tohle. Tak už se to naplnilo, normálně šmoulová a jahodová. Jako vzdělal bych si dal normálně tu šmoulovou, ale nevím. Takže vylezeme po žebříku nahoru. Tady nejdřív tý. Hurá. Teda jupí, no to je jedno a prostě tady nějaký tyhle ty. Dobré, takže teďka ta finální scéna tady nebude, protože to bylo úplně jako nesmyslně mute, takže mute, nebo jak se to řekne správně. Výborně, ta kostičku jsme viděli, potom tady vidíme převlek, autíčko a ještě jedno autíčko, výborně. Iron Bag normálně. Normálně náhrada Iron Mana normálně asi. A LEGO City Hero splněno. A teďka zase dvě kostičky. Ano, 88, 89. To bylo nečekané. Mám 155 mega na rany. Nebo kolik to bylo? No a teďka bych si zašel právě ještě na stavbu. Nebo takhle, ten jeden převlek, jakože bych tohle to nedělal jako dlouho, ale jako já to asi nahraju celý, jako. Nebo že bych vám to stříhnul, počkej, zapískáme. Já vám to prostě stříhnu a prostě tady uvidíte tuhle tu jízdu a potom se uvidíme, až když jako najdu ten převlek a my si jako takovou si udělám prostě někdy jindy. Away.
That steamroller was fun, but have you got something a bit bigger I can drive? Like a, crane? Trust you with a crane? Thanks. Show me that you're a real construction worker. Fix the hoist controls over there. Come on! Don't you understand a simple command? Oh? No reply? Good! Já se si tady totiž nevšim tady tohodle a ten převlek je právě tady nahoře, co jsem si tak zjistil. Stop running, man! Explosives are in the storeroom! Ježíš, jak se teď dostanu ven, ale... Jo, dobré. Je, to, tak to jsem trochu nevymyslel. I remembered my hard hat today. I can still feel where that brick landed on me. I can tell him that I don't like coffee. Jelikož minule to nevyšlo, tak vám to chci ukázat teď, jestli se mi to povede. Ano, vyskákej tam nahoru. Ano, povedlo se. Tak, znova. Jsem sletěl úplně dolů. To nevadí, no. Build it. Ano, to jste viděli, ten záběr na všechno, vlastně kromě jednoho převleku. A jelikož teďka jsem udělal trochu menší blbost, takže se mi to tam neuložilo úplně všechno. Takže jste neviděli, jakože jste to prostě neviděli, ale to nevadí, takže doufám, že jste si tohle video užili. Pro tohle to všechno, já jsem si toho užil dost a... Doufám, že vy taky a uvidíme se teda u další mise.